Dobrý, mé jméno je Tunák a já vítám u 16. dílu ze hry Minecraft z modpacku Cloud of Darkness. A dneska budeme pokračovat v našich cestě po zámcích a v zabití bose, co by se tam mělo nacházet, a pak uvidíme, co nám, kam náš úkoly zavedou dál, takže se o to pustíme. Zpět, trošku za kamerou jsem taky tady něco dělal. První věc, co jsem udělal, je, že jsme se vydal semhle sopku, co tady mám kus dál, a tady byla láva, tak jsem to nejdřív stěžil Enderquenu, ale zjistil jsem, že ona měla trošku nějaký různý výšky. Takže nakonec to dopadlo, že jsem vzal v domnění, že láva bude mnohem víc tady. Jsem si udělal buildcraftovou pumpu na vytěžení, protože když se podíváte, tak je takovýhle disk, tak jsem myslel, že to bude takhle udělaný šikovně, že tam bude všude láva. To je to obrovské množství lávy. No, klasicky se mi projevilo jeden mysel a se z toho něco. Takže dopadlo tak, že tady není nic. Ještě už vámě udělám jednu věc. Takhle. No, nic. Absolutně nic. Ještě zkusíme jeden kop. Dobrý. Tak, základna. Kámen vyhodíme do emíčka, protože tam jsem neměl zrovna moc. Dále jsem si udělal dva bedrockium sudy. To je kvůli tomu, proč mám tadyhle zpracovatelně udělaný tady ty schody. Aby se mi vytvářel tadyhle bedrockium. Vlastně výhodou tady toho je, že tam nejdou žádný energie. Nemusím mít žádnou energii, takže to jede zadarmo. Takže to jde z toho a z naší cobblestone generátoru tam máme toho hafu. Tady koukám se to pěkně. Ne, to tady přibylo, hele, poučino, no. Možná to si stáhnu. Takže co, jsem si udělal tomu dva bedrocky, jeden mám tady. Vyběhne, máme nějaký trpaslík ještě na vyběh. Takže ten jsem si dal semhle. Takže teď se mi semhle stavuje takhle láva. Takže budeme mít dostatek a zároveň jsem si udělal jednu věc, že jsem si tadyhle vylepšil. Tady ty dynama, že jsem si byli level 2, takže teď mi vyrábí jedno dynamo 320 RF. To je 16, to je 3200, no nějakých asi 5000. Já to se spočítám. 320 krát 16. No, 5120 RFX. Zatím by to mělo vyrábět. To je pěkný. Tak, základna. A další jsem si dal. Tamhle trapce. Takže chceme tady hromadí teďko spoustu. Co mi říká, že já se vrátím do základny. A vezmeme si tadyhle půlku. Teďko. Takka. A bereme si XP, protože může zase být nějaký bosík. A bez textů já to tam nedám. Musím dát. Takže si nabereme tady ty texty všechny. Toho. Prázdno. Tak, zapneme si letající mod. Aby mi to udrželo ve výšce. Tak. No, naplněme jenom sudy, kdybychom potřebovali XP nějaký. Ale, vypnout. Teďko ještě vás tam nechci.
i když... No, je tam jeden soudek ještě skoro plný. Tak a vás to nejdřív vysaje. No a my se do toho pustíme. Takže... jo, tohle vrátím semhle. To nebudu, si ho sebou nevezmem. Tady máš mě Castle of Magic. Castle. Tak, hotovo. Castle. Už jich tam máme už víc, ne? Tak a skončili jsme u tady toho. Tak ještě uklidím věci, co nepotřebuji, vyhodit. Jo, jinak takovou mohu jsem si ještě udělat tadyhle. Kresblov, kuš. A tomu jsem si vyexpil náboje. Tady. Na zpět. Si. No tadyhle, 16 a 16. Takže si vezmeme jedny. No a můžeme se tam podívat, co nás čeká. Tuk. No, White King. Děkuji za XP. Další XP. Já, XP. Co je tohle? Další spawner, další White Kingy. S proměnutím, pánové, ale já mám rád knihovny. Respektive knížky. Nic jiného není. Takže jdeme do dalšího patra. Tak to tady máme, tady něco bylo. No nic, koldru než si vezmu. Ještě nemusím dělat. Ale ho. Co to je? Jo pánové. Tady tím si... Playhunter, jo? Playhunter právě blení. Šup. Pička. Už taky není. Kde tady byla taková tma? F7. Jo, no, když se mi tady může něco spavnovat. Takže tady už nic, co tady hle. Taky nic, tak ještě to zkontrolujeme tady. Tady nebude taky nějaký pěkný překvápko. Vypadá to, že ne. Tak jdeme nahoru. Dark Ange Archer. No, tak Dark Archer už není. Hele, beacon. Pěkný, ten se hodí. Se trefil, viď? A já budu muset jít si domů. Já možná, jak jsme sem nakoukli, tak se nám boss zdrhnul.
tak. Jo, mám tady jednu věc. Takže tu schovám lopatu. Nepotřebuju tady. Šup, šup. A šup, tak. Ale jak pak se tam dostaneme nahoru? Máme ani tak ne. Ale něco mi říká, že asi bosíka jsme ztratili. Co měl tady být, že jsme sem právě kvůli tomu, že jsme sem skočili a on se nám potom respawnul. Jsme načetli čank a on se nám chudák respawnul. Tady není. No nic no. Tak ho asi nezabijem. Facebook. Click here. Answer. Jo. Killer, ale jakýho? Top player in the game of darkness. No, kde by měl být? On je asi tady. Tak jo, já se na něco mrknu a za chvilinku jsem zpátky. To by bylo zase škoda, abych vás tady o něco okradl. Takže hnedka jsem tu. Tak, jsem zpátky. Už vím, co, jaký monstrum by tady mělo být. Nám se nejspíš velkou pravností despavnulo, když jsme se sem podívali a potom jsme zmizeli s tím, že se sem vrátíme při příštím nahrávání. Takže co se já udělám, že já ho si givnu, aby jsme si ho taky užili. Tak, tady si nejdřív odkopnu tady ten spavner, ať nám tady neřádí. Takže se do toho pustíme, takže escape, open, chat. Start. Ne. Game mod jednička. A hledáme PLAI. Tady ten tohle. Spawn max player. Šup. Te. Game mod. Nula. Tak. Hotovo. A jdeme na něj. Ten zvědav, jak je silný. Takže tohle nechám. Vyhodit, vyhodit, vyhodit sem. Překrku semhle, tohle semhle. A jdeme na to. A tady ho máme. No jo. On se nám regeneruje. Tím máme silný meč. A obrovský množství expůch. A je náš. Uf. Hele, nether startky. Pěkný. Charm. Nice. Co jsme dostali? Bloodycraft. Dragon Platy. To bychom měli. Bosíka zabitýho a úkol. Si vezmeme odměnu. Jo, máme ho tady. A tady to máme kompletně splněný. Šup. Tak to bychom měli. A já tady mám další dvě odměny. Jedna je tady tam. Nevím, jak se mi to podařilo splnit,
upřímně řečeno bylo to, že jsme navštívili nějaký místo. Takže nevím, ale každopádně je to naše. A další odměna je klasická tadyhle. A já když jsem tadyhle, tak tohle místo využiju. Wow, ty velký bokuch. Takže. Pěkný. Takže tohle schovám sem, tohle si schovám. Schováme. Tohle půjde do Mičko, Mičko, Mičko. Trollboky tam dáme taky. Tohle si dáme semhle. Tohle na chvilku taky sem, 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 sem. A mrkneme si, co dostaneme. No. Dobrý. A mrkneme si na ty lucky bloky. Jdeme otvírat lucky bločky. Jo. Dobrý vědět, že se siltačem aktivujeme dvě věci. A ještě jednu věc bych mohl udělat. Tak, to. Takže se vrátíme domů. Záchrana. Šup. Tak, tady máme nástroje. A dopaky máme tady luk. A ještě jenom opravíme. Šup. A jdeme sem. Tak, a můžeme na to. No, ještě jednu věc jsem si dám. Tak, tohle možná potřebovat taky nebudu. Tohle taky ne. Tak, co jsme dostali? Zlatou sadu. No, to nepotřebuju. Ale, to měl být lucky block, ne? Tady to na mě hodíte. Takovýhle mlak. Blbce. A. Tak co jsme dostali, no? A zase tak hrozný to není. Slepice. Samý slepice. Pojmenovaná. To by bylo. Nedostatka, perfekt, pěkný. No chodem. Do Mička bych prosil. Poison, poison, instant healing, instant flash, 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 pěkný. Sada tady těch. Wow, spelling for... Ok.
pěkný. Šup. No a já si něco ověřím. Mám vůbec, nechal jsem si náhodou pustěnou páčku, aby jsme to všechno zase pěkně, ne rovnou nešlo. Tak se do koše, dobrý. Ne. Tady už jsem tady tak sebe vyhodím sem a... Kastro. Tak, kam pak jsem si tě zase vedl sem. Tak, další. Oh, emerald block. Šup, už je můj. Kam se poděl? Dobrý. A další emeraldík. Pěkný. Beacon. A. Krasata. Tak bude vepřové. Ono nevýhodou u těch pojmenovaných je, že oni se nemají ve zvyku despawnovat. Takže udělám díru, abych mohl nakouknout, kdyby náhodou tady něco se dostalo do spot. Tak, další. Vajíčka, pěkný. Česka. To byly všechny ty bloky, jo. No, tak jo, tak se vrátíme domů. Tak, posíka jsme zabili. A získali jsme spoustu dalších věcí, takže. Sem. A sem. Tohle. Semhle. Tak schovat. Nechám tady u sebe. Tak taky tady má co dělat, tady ne. To ti nechám taky takhle u sebe. Tak porovnat. Takže ty patří sem. Ty jsi možná sem. A ty sem. Tak, a teďko nějak probrat tady to. Tak. Raz, dva, tři, čtyři. Ale určitě poschovám. Takhle. Co tu máme dál? Emerald block. Zafír. Koukáme, jak to dá. Schová. Co je to? Nevím. Tak,
tohle. Backflex. Jo, tak. Ještě tohle bych mohl vzít. Takže tohle hodíme. Sem. Taky sem. Emičko. Zbytek. Zbytek je vyhodit. Tak, to bychom měli. Tak tebe můžu dát zpátky a tebe a teď si vezmeme tady to. Tak a mrkneme se, co máme dál. Takže už máme jenom tady ten úkol udělat a to musíme se dostat na nějaký místo. Takže to necháme bejt zatím. Tak, tady to máme. Na kraftění, to je taky velký kraftění a tomu ještě potřebujeme spoustu pěstování, modulář systém, tohle a tady to mám zatím uzavřený. Takže to zatím necháme. Takže se asi pustíme do tady toho. Survival 8x survival a to, takže to nemělo být žádná nic těžkýho. Takže pak to máme Android tady. Ne, extra utilities. Android extra. Takže. Tak, 8x survival. Respektive. 8 to bychom měli, ale to máme zatraceně málo. Protože my budeme potřebovat 64, já bych ji rovnou vycraftil, když to budeme moct udělat. Takže. Sob. To je 8. Šup. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8 a ještě 8 jednou. Tak. Šup. 64. Tak, ještě jednou 64, já tím nemám zbytečně moc. Tak to uděláme takhle po jednom. Tak. Ještě 60. Dobrý. Šup.
Tak. A teď chci furt nejskou. Tak. To jsme měli tady to. Koukám na Ela, jo, ono tady chtěl jenom jeden, no, já jsem si jich totiž dělal za kamerou. Dobrý, takže. Tohle si vezmu, děkuju. Tohle si taky vezmu, hol, děkuju. Jo. Začnou energie celku. Aha. Takže de facto máme. Mut. Tak, thermal expansion a začnou energie cel tady. Co jako s ní chceš mi do knězat? Aha, kompletně to energie celku, ne frame. Harden energie celku, no jo. Tak Harden by neměl být taky problém. No. Šup. A já mám co tady, hele. Harden energie cel. Já ho mám, vykraftěnej. Co tady zase mi tady předvádíš? To je ten furnejsku. Já vím, ale já bych chtěl nejdřív. Ach jo, tak jdeme na to. O, on jich chce asi, abych vykraftil takhle, jo. No, uvidíme, jestli to bude, jestli ti to bude stačit. Aha, už vím proč. Bych chtěl takhle, musel jsem takhle vykraftit asi, jo. Protože já ji měl nabitou. Mě se na, tadyhle nabíjí. Takže. Power. Takže to je tady to. Takže znova jednou hardened. Já tady to. Energy frame. Stejně mi to k ničemu, protože používám něco lepšího. Takhle. Tečko. Raz, dva. Zamis. Zamis. Raz, dva. A jednou takhle. A. Jo. Ještě to chce. Tady to vykraftit. A. Máme ji. Tak. Tady to chce co? Redstone furnace? Není problém. Takhle. Raz, dva, takhle. To chce tohle. Raz. Takhle. A takhle. Tak, co pak to je? Laser drill! Ty jsou legrační, no jo. Let's do jackpot! Já mám trošku jiný jackpot, ne? Ne,
Maria páno. Mod. Simple jackpot. Harden. Redstone jackpot. Takže takhle. Nás. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, a já jsem udělal ještě chybu. Já jich tam musím udělat to počítat dvojnásobným. Raz, raz, dva, tři, čtyři. Dobrý. Tak, čtyři tady ty, perfekt. To. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz. Aj, mi došlo to. No jo, došlo. Dva, tři a půjdeme zpracovatelná. Prosil bych jednou rychlení. Tak, základná. Tak, to by byl druhý. Teď tohle. A tohle. Tak. A to by bylo. Doufám, že pořád nebude chtít udělat rezonant. No. Inver armor plating. No jo. Takže jak pak se dělá tady ten inver. Tak to by taky bylo. Jo, já jsem udělal iron. Inver. Aha. Tinker Alley. Tak. Ten. Deset. A. Inver. In. Taky potřebujeme 10. Tak. Takhle. A takhle. Naštěstí to jde rychle. Tak, co jsme získali? Trollblock. Tak, to bychom měli, no. Teďko bude test or production, no. Hehe. Fake hab. No, laser drill a laser drill reverga. No, takže to nás čeká taky pěkně. Tak, zbavíme se. Takže tohle je M-čka, tohle budu M, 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 M. Blokov. Mčko. Tam furt nejska, tohle věcem. A to, tady to já s prominutím. Vyhodit, vyhodit, vyhodit a vyhodit. Trollboxem. Tak, mrkneme se, co jsme dostali.
Tak co jsme za odměny? Tongir. Vyhodit. Tohle odměny opravdu za všechny prachy. Schovám. No, tohle už je zajímavější. Ne, že bych potřeboval Ender generátor, ale to ostatní berem. Tak, a teďko po nás to chtělo udělat co? Máme ještě do návodu. Takže. Ne, je tady jeden na jeden návod, jak ten jeden tornado a pak po nás bude chtít asi tady ten, což bude větší zábavička. Takže nejdřív uděláme mod Extra Utilities. A bude po nás chtít láva generátory. Raz, dva. Redstone, jak na tom jsme, no dobrý. Tak. Všechno ostatní bych měl mít. Tak, tady máme 64. A teďko, jak se dělá tady to survival. To je 8, takže já budu potřebovat transport nodu. Takže, transport item, to by nemělo být prostě, a tady to je největší problém. Takže tichle budu já potřebovat 8. Speed upgrade, to je 2x. A tady to je... Takže tady těch budu potřebovat 8. Takže tady ta šipka, těch budu potřebovat taky 8. A 8x 5 je 40 tady těch. Na skle má zásoba redstone. Ale... No, to bude zase zábava. Takže, 40. Dochodem. Lava generátor bude chtít to samý, vič? Jo, transform nodu. Takže 8. Tady těch. Teďko bude chtít po mně tohle. Takže tady je speed. Těch potřebu 8, 16. 16x 4. 16x 4 je 64, takže jeden stack tady toho. Co dále budeme potřebovat? 4x8, 4x8. 32 ještě tady těch. Tady těch. Tak, teďko potřebuju... 8x6. 8x6. 48.
plus 64. 112 krát 9. No, jestli tam nemám 1008, tak nemám dál cenu pokračovat. Což nemáme. Hihi. Opravdu je problém. Bez tady toho ale to nezvládneme. Protože já budu potřebovat 2000 jenom na provoz toho laseru. Takže to vypadá, že nás čeká jiná prácička. Takže tohle zatím schovám sem. Tohle taky. Tohle dál, tadyhle momentálně nejsme schopni pokračovat. A zatím bychom ho mohli pustit do tady toho Better Storage. Už toho tam máme. Takže modulár. Systém, dobrý. Tak a první věc, co pro nás chce, je modulár Storage Core. Modulár Storage Core. Šup. Tak to by měl mít. Givenant, dále modulár Storage Expensive. Tady to a to chce po mně tohle. Crafting expensive. Chce jeden tady ten. Šup. Šup. Tak to bychom měli. Co je to? Sorting. Bude to. Ne. Chce tady to. Tak zase takhle. A takhle. Takže vám bychom měli mít dost. Jsme si cestou na podámcích nakradli. Armor. Takhle. A takhle. A naposledy je tady ten modul. Tady nemáme, ale nemám ho tadyhle, schovaný někde. Jo, tadyhle. Já mám chci, abychom ho vycraftili, no jo. Takže... Raz, dva. Cestou jsme určitě nabrali enchant tady ty, takže šup. Tak. Nějaký questy. Jo, tady ten. Uf. 243. Budu potřebovat, ale to je teďko dost náročný stále. No, takže zatím to necháme. Tohle uklidíme do emička. To pěkně. Zasviníme. Tak a mrkneme, co nám dá. Takovém to je co, jo, gard. Pulverizor. Dobrý, no, takže. Pulverizor můžu vyhodit. No, hodíme. Takhle sem. Tohle bychom měli, takže to bychom měli další úkoličky. Sice nevím, k čemu to slouží, ale zatím ale nechci to po nás. Takže tady to máme dál esence. Takže mod. Magic Scraps. Infuze, ne? No. Takže, kolik budeme potřebovat? 5... 5 plus... 8... plus... 7... plus... 4...
to rovná 24. Krát 4, je 96. 64, jo, 32. Takže šup, šup, šup. Tak, tak. A půl staku. Myslím, že už toho tam máme dost. Takhle, takhle. Ale, já to nějak víc. Tak, takhle. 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 A takhle. Tak, to bychom měli. A co pak jsme měli? Hele, Twilink. Naga, Lilith, Hydra, Burgaus, Dream Island. Pěkný, půjdeme zabíjet Twilink Island do Twilightu. Co ten lepší? Budeme ho schopni taky nějak vycraftit. Já to potřebuji tady to. O, no, a z toho nemám ani nic. Takže to bude pěstování. Takže tady to si schovám sem. 1, 2, 3, 4, 5. Ingoty semhle. Mrkneme se, co dostaneme. No. Děkuju. Takže Twilight Island, pěkný. Takže mod. Warbook. Šup. To v i... Twilight. A to mi říká, že budeme moct mít, že půjdeme se, ještě asi postavíme jedno. A budeme dávat korinu do Twilightu. Hehe. Výborně, výborně. Twilight. Tak. By to chtěl ještě Page. Ty má schovaný tady, že? Jeden. A jeden si vezmeme schovám do bagu, protože tím možná budeme potřebovat. Tak. Nejdřív zevřeme. Tady ten. Záchrana. Šup. Twilight. Šup. Jo, ještě jeden pro Twilight. Tak. Ještě se tady vytáhnu jeden. Tak. Prvé, tak ty přijdeš takto semhle, tak tě schovám. Tady. A. Měli zatím nic. Originály. Záchrana, Twilight. A můžeme se tam jít podívat, ne? A, to tím si tady nechám. Tak, jak je venku, mimochodem. Svítí nám pěkně sluníčko, takže Twilight. Tak, a jsme tu. No jo. Vychodem. Open. No. Broučkové, pěkný.
A to. Tady vidíme pěkně, tady nic není. Tak kde pak je portálek do Twilightu? Tady. Tak já si jenom tady projedu, co tady pěkného máme. Tak jdeme, mrkneme na tvoj, do Twilightu. Takže nás čeká další bojování, a hlavně v Twilightu bychom měli mít lepší přístup i k rudám určitým, protože jsou tam takový jakoby kopečky. Takže tam budeme veselé těžiti. Tak děláme, děláme. Děláme. Děláme, pojď, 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 pojď. No tak. To trvá tak dlouho vygenerovat? Asi jo. To by člověk řekl, že už tam jednou byli. Když vytvářeli tady. A, jsme tu. Tak, ještě by to chtělo načíst. No tak. Šup, šup. No, sláva. Takže. B. M-ko. Portál, kdyby náhodou něco. Tak, tyčko. Page. Right. Tak, zasvítíme si tady. Tady není taková tma. To si schovám zatím semhle. A jdeme na ohlídku. Ale tady něco je. Pěkný. Pěkný, pěkný, pěkný. Tak, co pak je tady? Asi už nic. No. Koukám, nemáme něco načnuto. Tak, znova, chci A. Nějaká chyba. Hele, tamhle máme Nagu, tak si jdeme zabít. Tímhle směrem by měla být Naga. A já ji zabiju hezky na dálku. A nebo hezky, si podáme takhle. Tak, to by byla Naga.
A jí určitě taky nechám ta odejít. No tak, co pak je? Jo, ještě tohle si vezmeme. To jsme jen na Gastel a Think. Jo, takže to bychom měli na Gu. Tak, jinak máme tady něco pěkného ještě. Asi ne. Mko, tak, teď se mrkneme semhle. Tam by měl být další bosík. A to bude asi náš poslední, protože už natáčíme, koukám, budeme natáčet dost dlouho, to bude asi dlouhý díl. Pěkný. Tak jdeme na tebe. Tak, kudy pak se tam dostáváme, co je to? Kudy pak se k tobě dostaneme? Asi se budeme muset prokopat, že? Okna žádný. No ale ty tady to vypadá, že by to mohlo být tudy. Jsme to odkopem a mrkneme se nahoru. Ne, tady určitě ne. Kačko. Tak, asi určitě tady. To vezmeme rychlovkou. Jo, je tady. Tadyhle. Tak pojď, pane. Jaha, to je tady trošku jinak. Trošku na něj jinak. Co se šel, tak si musí prý odrážet. Jinak auto pěkně. Evo travu, mám tady spoustu jiných práv. Tak pojď.
No. A už. Ještě dvakrát a máme ty štít a ještě jeden. Tak, teď už je... Jo, teďko. Už to po něm jde. Tady bychom ho zabili, bosíka konečně, jo. Jo, máme to. Tak, uf. Ten nám dal. Tak, to by... Mimochodem, to by bylo, co po nás chtělo, ne? Jo, takže ještě Hydra a Urgous. Jsem zvědav, jak na to. Já mám tady ty hledat. Odcházíme. No nic, takže. Tohle je asi všechno. Já si najdu, kde jsou ty zbylý dva a pak si je zabijeme. Takže já se s vámi loučím a nasled u dalšího videa.